A já jsem Makila, ten dneska se u Simíku, dneska budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, teďka jsem chvilku hrála, než jsem začala natáčet. A udělala jsem nahoře teda tu koupelnu, jak jsem říkala, celkem musím říct, že je hezká, taková útulna. A trošku jsem tady našemu Šmoulínovi dodělala pokoj, tím, že jsem přidala samozřejmě místo, kde bude psát úkoly samozřejmě, ale pak tam půjde i počítač. Trošku ho budem i vzdělávat, co se týče hudby a samozřejmě malování. Jinak tady jsem ven ještě přidala hezky houpačku, sice nevím, jestli ji budu využívat, ale je tam, jo? Musí to vypadat jako, že tady máme děti. Jinak asi toť vše, už jsem přidala dokonce i střechu, takže už máme i střechu. Minule jsem na ní zapomněla a teďka, když jsem se přihlašovala, tak jsem si toho tak trochu všimla. Jinak teďka si absolutně nepamatuju, co jste psali za komentáře, omlouvám se, ale asi určitě to bude něco strašně dobrýho. Myslím si, že jste mi tam nepsali, co budem dělat, takže budem obvykle pokračovat v hraní dál. Což tak trochu tady už meju zase psy, protože jsou zase jako prasata. A jinak se budu věnovat Škyťákovi Šmoulínovi. Takže asi tak. Holky mi jdou do práce obě dvě, jeho musíme nechat vyspat, takže asi se vrátím, až bude vyspalej a budem ho vzdělávat. No, já ho asi teďka probudím, protože večer bude zase spát, jo, takže nepotřebuju, aby, jo, takže všichni psi mi tady spějí, krom naší dobrý Škytky. Ale s tou se budem taky věnovat, protože poslední dobou moc nemám čas na ty psy, což mi trošku mě to mrzí, ale tak musíme to napravit. A jinak, už vím, co jste mi tam psali, psali jste mi tam, že by se mohli Šmoulína už předělat. Ne, na to se ještě počkáme, až bude teenager, takže až nám vyroste po druhý, respektive po třetí, no to je jedno, tak ho necháme už přeměnit. Zatím se mi to až tak jako, zatím to není tak špatný, si myslím, uvidíme, až to bude pak. Tak a chvilku se tady pohrajem, super, já musím jít i za touhletou, že to je taková sominko. Trošku se s ní pohrajem, pak teda budeme dělat úkoly asi, nebo nevím, co tam máme. Jinak určitě mi tam napište, co chcete, aby jsme dělali. Protože potřebuji nějakou inspiraci. Věřte tomu, je to těžký vymýšlet něco, co tam chcete dělat. Je to fakt těžký. Oh, už se nám je dnesky vrátila domů, samozřejmě chybí zábava, takže pojď se koukat. Trošku mě vadí, jak tady furt prší. To mi trošku leze fakt už na nervy. Asi jsem v nějaký blbý oblasti nebo tak. Špatný. Jasně, malý Hrant už nám nahoře hraje. A teďka je dost divná hudba. To bude asi to dítě. Jinak s naší holkou, která vlastně pracuje na svých dovednostech, potřebuju komedii a neplechu. Aktualizovat status na sociálních sítích, takže než uděláme ty aktualizovat sociální sítě, aby jsme zvýšili naši sledovanost. Vůbec to nějak nestíhám a nezvládám. Aha, my máme teprve 159. No, nevadím. Nevadím. Sdílet obrázek. Může být, někdo mi volá. Ne, tak synovi někdo. Dobrý den. S neopakovatelnou nabídkou členství v našem klubu odpadlíci přijímáte? Co? Nebudu v nějakém klubu, kde jsou odpadlíci. To bych byla odpadlík už do konce života, že jo? Ne. Se musíme tady starat o tuhletu. Smazat ne. Umrknu počet fanoušků. Prohlídnu si novinky. O, jasný. Prohlídám si novinky. A asi budeme i dělat jídlo, protože za chvilku se nám vrátí i ta druhá a budeme pokračovat dál. Je vidět, že mu to moc nejde a asi Beethoven z něj nebude. No, nevadí. Třeba se to zlepší, ale já potřebuju papu. Dobře, někdo někde štěká.
Asi tady holky štěkají. No nevadí, děláme jídlo a půjdeme se smrňavým najíst. Švolinka, nějakou věc a byla povýšená. O, super. Super, super. Si myslím, že celkem tato už válí, už je na pátý úrovni. A potřebuji udělat 10 vědeckých průlomů. Tak to asi budeme koukat třeba do tohohle. Víte, co myslím? Ne, nemůžeš se stavit a jdu se najíst, bože. Tak se hezky nasnídáme, jsem chtěla říct, na večeří mi jako rodina. Chci se stavit? Ne, nechci se stavit, bože. Ale říkám si, sice dneska je čtvrtek, to je celkem blbý, škoda, že není víkend, jinak bych šla s holkama někam na party. Ale bohužel je čtvrtek. Ne, nejdeme dát se raz na pářbu. Hrozný. Já si myslím, že takhle je to taková jako roztomilá barevná rodinka. Takže to si vyfotím. Já se možná začnu trošku starat i o ty kytky, protože konečně nám začíná jakoby jaro. Ano, jaro, takže bychom se mohli začít konečně starat o ty květiny. Takže prodáme vše, tahle ta bude dělat hezky. Aha, nejdřív chce na záchod, dobře, tak nejdřív půjde na záchod. Pak bude dělat, sledovat hvězdy. A náš prcek, tenhle ten se bude třeba pohoupat. Houpat se. Ať máme nějakou akci u nich. Se začalo pršet. Jej, to jsme tady dlouho neměli. To není jako tady u nás, že jo, když se všimnete, tak v létě je tady vyprahlá země. Tady je furt mokro. Připadám se, kdyby byla, nevím, v Londýně třeba. Na podzim nebo na jaře. Furt tady prší. No, s prckem půjdeme spát, než budeme na záchod, pak bude chrněč, jo. Aha, ta už to zalomila, dobře. A tohleta, ta tam ani nedošla, takže to ani nemá cenu, takže jdeš spát. A my se uvidíme zase ráno. No, naše Lenka se nám už probudila o 4:30, nevadí, tak s ní začneme trošku zase pracovat, aby jsme to zvyšovali, když máme teďka volno nebo čas na práci. A jinak, jak se vám líbí tato žába? Je dost divná, že jo? Oh, už máme skoro 200 fanoušků, to je super. Aktualizovat? Jo, my bychom měli trénovat tu neplechu, ale absolutně nevím, to musím se bavit s lidma. Bavit se s lidma. tuhle už probudíme taky hezky. A začneme se asi bavit. A už máme 214, super. A asi uděláme takovou jako menší neplechu na sebe. Koupaj se, šup. Oh, super, takže jdem si pokecat, jdem si udělat neplecha ponoukům ke skoku. Dobře. Vyděsit na pohle trušením zučákem. Štílet vymyslené špatné zprávy. Dobře. Oh, jaký máme den lásky, super. Kam zase šla tohleta? Na počítač, chápete to? Ona mi zdrhá. Já se chci bavit. Chci se bavit. Jo, ponoukům ke skoku, už to chápu. To bylo do té vody. Nedělej to, prosím, muž. No, ona zase šla do toho bazénu. Kde je zase tamhle? To mi moc nevyšlo, už to nesmím dělat. Napalit rušním zučákem, jo. Syn se nám už tak hezky probudil. Krása. O, oh, neplecha, super, už máme tři. Nemá. vyděsit. To je celkem dobrý, si myslím. To se asi moc nelekla, si myslím. To se jí moc nepovedlo. Ne, že bych uměla dělat vtípky, že jo? Ne. Která mi jde do práce? 9? 10, tak bude tohleto. Zjít na veterinu, co se děje?
Rád pamasek. Dravý pamasek. No. Tak jo, už je v pohodě, dobrý. Oh, tohleta už mi šla do práce typu za chvilku a zatím neplechají moc teda nejde, no nevadí. Třeba to ještě dopilujem. Jsi si chudinka, přečtěte si to, jo, vy to neuvidíte, jděte tam kameru. Náš Moulín vhodil do skřínky přáníčko, protože máme dneska den lásky, a když se ostatní děti vrátili z přestávky, sledovali, jak osoba, do které je zakoukaný, prohledává skřínku. Jenže přáníčko k svátku den lásky bohužel zapadlo někam za poličky a už se nikdy nenašlo. To je co trochu nemilý. Jinak, chci se vás zeptat, dělá se ještě vás ve škole, no, my jsme to dělali na základce, jo. Když byl jakoby valenín v uvozovkách, já to teda neslavím, ale děláte, že si píšete psaníčka a fakt si to dáváte? My jsme si to dávali. A nevím, proč vždycky jsem to dala tomu, koho, jako komu někomu, jakoby nic nedostal, tak jsem mu to dala. Nikdy to nevyšlo. Nebo takhle, vyšlo, ale pak jsem si dozvěděla, že ten kluk mě má rád, co už nebylo moc dobrý. Jež on se mi zase vyválil, ty mám v odpadkách, bože. No nic, všichni jsou pryč. Chvilku to necháme proběhnout a vrátím se zpět. Oh, to bylo nějaké rychlé. To bylo nějaké rychlé. No nic, nevadí. Co Léňa? Asi good, takže zase budeme trošku chvilku pracovat a mohli bychom sdílet. A něco nám tady při to. Dělat reklamu, o super, sice nám to asi moc nepomůže, ale můžeme to zkusit. Lenka už by se měla pomalu chystat do práce, ona chodí do práce celou dobu. Ale mohli bychom zkusit tu neplechu. Mohli bychom to zkusit tu neplechu na toho syna. A co je tomhle? Tomu je špinavej. Uklidnit? Co se mu stalo? On je špinavý jak prase, já ho chci vykoupat. Ale mám tam sice syna, takže synu pohni tím svým zadkem. Super. Je tady špína, kde je špína? Tady je špína. Tak to vyhodíme. Jednoduše. Je, my jsme přišli o 143 fanoušků. Jaj, kolik jsme chtěli? 200? To moc nevyšlo. No nevadí. To něčím doženeme. Dát? O, nic ti dávat nebudu. Neplecha, hlad o kaleře, ponouknu. Takhle. Pak vyděsit, třeba budeme mít lepší, že jo, ten. Jakoby vztah. A nebo taky ne. Třeba se to zhorší. Zatím to vypadá fajn, že? A za chvilku už to bude mít celý, jestli si tak tady všimnete. Ale asi to bude trvat ještě delší dobu. A vypadá to, že ji budu muset vykoupat, protože už z ní jdou i zelený zápach z ní, což není dobrý. Rybáza. Grinoj, fojbí, besu. Korec. Jo, super. Tak se se synem podíváme na domácí úkol. Jo, domácí úkol, hezky. Druhá úroveň dovednosti neplecha. Už ji mám taky. Ne, nemůžeš se stavit, bože. Proč jsou ty lidi tak potravní, nevíte? Já to totiž taky nevím. Hrozný. My zatím mezi tím asi budeme vařit opět. Já nic jiného nedělám, než spím, vařím, hrozný. Koupu psy, hrozný. Co syn? Dělá domácí úkol. Ne, nemůžu se stavit. A furt někdo otravuje. To úplně nesnáším na lidech, co ráda si popovídám nebo takhle, ale ty, který otravují, tak to je na přes držku, už to taky znáte. Ježiš, už zase mě někdo otravuje. Ne, nejdu do žádného klubu. Bože, já se jdu najíst.
O, oh, špagety vypadají velmi lákavě. A teda ten se stále a stále dělá domácí úkoly. Taky mu to trvá. A už je dodělal? A žebu? Ha, šikulka. Třeba bude mít chytrý. Vidí se to, už jsou zase špinaví. Takže škytka a škytulka jak jinak, že? Vykoupat škytulku, tohle nahradíme. A nahoře vykoupeme škytku. Prasata. Hrozný vykoupat škytku. Hrozný. Syn možná na chvilku bychom mohli, aby cvičil na klavír. Ať ho trošku zase zdokonalíme. A den lásky asi vymažem, protože nějak ho neslavíme. Super. Ježiš, ten klavír je pak hrozný. Lidi, jestli hrajete někdo na klavír, tak určitě všichni hrajete líp než tohle dítě. Věřte tomu. A my jdeme chrnět. Opět. Jaká to změna. Tak jo, chvilku ještě necháme pohrát. Je vidět, že i těm psům se to asi nelíbí. Čučte na to, očkej, jestli to zase udělají. Tak nic, oni předtím byli. Jo, tak jo. Ah, bože. Tak jo, už přestaneme hrát, pak je to hrozný. Pak je to hrozný. Už nabídneme přátelství? Nebo ne? Škrábalka je taky špinavá. Bože. Pokud díky vyvodí, postarejte se o to, aby se váš semík měl emoci v pohodě po dobu 48 hodin. Jo, tady se dělají i v Sims 4 takový různý úkoly. A oni se vám jakoby bočkrtávají. V životě jsem to nedělala. Ale, ještě proč jako prase. Bože. Já si myslím, že stejně tady to asi ukončím, protože už koukám, že tady natáčím celkem dlouho. A stejně, já nevím, jsem povýšená s touhletou, to musíme trošku, s touhlenkou musíme doplňovat svoji architekturu, jsem chtěla říct, myslela jsem práci, takže zkusím asi hrát chvilku za kamerou, aby jsme se trošku dostali dál, takže se nedivte, když třeba já budu mít už starý, já dělám si srandu, na to počkám s váma. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího dílu, takže čau.